Zdravím všechny, kteří se na toto naše povídání budou dívat. Musím na začátek prozradit malou informaci ze zákulisí. S Miroslavem Bártou vedeme dlouhodobě debatu, kdo má větší brajgl v pracovně a kdo ji má víc zaskládanou. Tak vlastně tenhle ten telemost nebo internetový most částečně odkrývá situaci v našich pracovnách. Zdravím tě, Mirku, ahoj. Petře, ahoj, já bych jenom podotknul, že jsem vždycky zvyklý vyhrávat tyhle souboje, takže... Já zase netrpím tím, že bych musel vítězit. Uznávám, máš krásně uklizenou stěnu. Prosím tě, ale abych šel rovnou k věci. Mám v ruce tvoji nejnovější knížku Sedm zákonů. Konec konců téma Sedmi zákonů spolu probíráme snad pět posledních roků, co pracujeme na filmu Civilizace a nebo Dobrá zpráva o konci světa. A já začnu vlastně docela jako drze, kde si dovolím mistra mistrovat. Vážený pane autore, přečetl jsem si Sedm zákonů a teď jsem si říkal výborně, tak teď si přečtu, jak podle toho mám žít. Nalistoval jsem si tady závěrečnou kapitolu, hned to bude. Tady poslední, předposlední adaptace a pak je závěr. Věda a život, aneb co se sedmi zákony v běžném životě. Bravo, říkal jsem si, teď se to dozvím a najednou tady tak nastupuje taková tenoučká kapitolka, pár stránek, pár řádků a u toho ještě k tomu převážně citáty. Tak to bychom mohli teďka napravit. Jak má člověk správně žít s vědomím toho, jak rostou a upadají civilizace? Jak máme žít v dnešní době, kde se hodně hovoří a jedním z těch hlasů je i tvůj o tom, že bychom měli dát pozor, aby nám ta naše civilizace neskolabovala? Tak já bych se na začátku přihlásil k té poslední kapitole, kterou si tady už uvedl. Já jsem, když jsem to dopisoval, tak jsem si nemyslel a furt si to nemyslím, že bych měl těch sedm zákonů potom lidem znova přeříkat, protože buď si to lidi přeberou nebo ne, to je na nich a já nejsem z těch, kdo by měl tendenci nebo ambici lidem říkat, takhle to udělejte a když to uděláte, tak to bude dobře. No a potom tam ty, jakoby ty jednoduchý větičky, které tam jsou, nebo body jednotlivý, kterých já nevím, přes 10, tak to jsou věci, které se mi zdály sice na jednu stranu běžný, ale na druhou stranu důležitý připomenout. Já teď tu knížku tady momentálně nemám po ruce, ale věci typu podívat se každý den na nebe, aby si člověk uvědomil, že jsou věci, které ho přesahují, nebo hledat v lidech primárně to dobrý, nebo dotřeti se jako další příklad. Každý ráno se snažit začít ten den, jako by byl poslední, nebo odžít ho naplno, protože náš čas je vyměřený a nikdo neví jak. Tak to jsou příklady takových jednoduchých, já nechci říkat pouček, ale pro mě nějakých takových poznatků, ke kterýma se člověk dostává věkem. Samozřejmě člověk si to může číst pořád dokola, ale pokud k tomu nedojde vnitřně, tak si myslím, že ty věty pro něj nenabydou nějakého hlubšího významu. Takže těch sedm zákonů je podle mě hodně vědy, a ta poslední kapitolka je takový poličtění pro ty naše mikroživoty, který každý žijeme nějakým způsobem, někdy líp, někdy hůř. Když David Attenborough napsal svoji knihu, vyšla tuším v loňském roce Život na planetě Zemi, tak tam na konci napsal přímo ty pokyny, co bychom měli dělat, v čem bychom se měli zlepšit a jací bychom měli být. Já bych přece jenom s dovolením tě trochu tlačil do toho a navrhuji, že budeme definovat hrací pole, aby pro tebe jako vědce to vlastně nebylo jako nepřijatelné. Opouštíme vědu a budeme se bavit jako s fyzickou osobou Miroslavem Bártou, jak ty sám vnímáš, že by se ty jednotlivé zákony měly odrazit v životě vlastně třeba tvém, nebo v životě normálně člověka, aby byl prostě své civilizaci platný. Beru to pořadě, nalistoval jsem si, kde jsou zákony sepsané. Můžeme to zkusit? Jdeme na to. První zákon kolapsu a regenerace. Všechny společnosti a civilizace jsou omezené v čase a prostoru. Na jejich začátku i konci stojí obvykle konflikt. Jejich kolaps neznamená zánik, ale zásadní přeměnu.
kdy daná společnost nebo civilizace obvykle přechází do jiné. Co to znamená pro naše běžné životy? Co s tím? Tak když to převedu do svých zkušeností, tak je to poměrně jednoduchý, alespoň z mého pohledu. Člověk by si měl uvědomit, že nemůže být nikdy na věky na nějaký vlně, která ho vlastně drží v představě, že všechno je jednoduchý, všechny problémy vyřešil. Ten život je mnohem víc taková pouť přes hory a údolí, neustálá změna, a to, že v jednu chvíli člověk je úplně na vrcholu nebo v jinou chvíli úplně dole, neznamená, že tak bude vždycky. Ten život je vlastně neuvěřitelně pestrej a plný překvapení. Člověk neví, co je za další zatáčkou, takže pro mě je to poměrně dost optimistický zákon, který říká, že žádnou katastrofou, pokud není opravdu fatální, tak ten život nekončí a ze všeho se dá dostat a pomýšlet na další vrcholy v našem životě. Pokud tento zákon platí, pak musíš být přesvědčen o tom, že směřujeme ke kolapsu. Nemusí být za rok, ale že dřív nebo později stejně tak jako tak skolabujeme. Tak ten život je jako doprovázen slovem kolapsy nebo krize, ale zároveň v tom zákoně říkám, že každý ten kolaps je začátkem nějakého nového vývoje, takže to je podle mě jako inspirace třeba pro lidi, kteří aktuálně bojují, dejme tomu, s osobníma krizema, s nějakým těžkým zdravotním problémem, a když se ohlídneme kolem sebe, tak vidíme spoustu lidí, kteří to ustáli a ze zdánlivého nebo ze skutečného kolapsu nebo hluboké krize se vyhrabali a daří se jim třeba v tuhle chvíli zase skvěle. Takže ten zákon říká opravdu to, že život je cesta se spoustou vrcholů a spoustou údolí, nic jiného. Druhý zákon skokové změny. K zásadním změnám ve vývoji společností a civilizací dochází náhle, jakoby skokově, nikoli lineárně. Během těchto skoků se zcela mění způsob jejich fungování. Tak jsme, když to vemu zase z naší zkušenosti, jsme oba sportovci, tak víme, nebo já si vybavu, když jsem ještě závodně běhal, což už je hodně dlouho, za Rudou hvězdu, tak třeba v zimní přípravě byly týdny, kdy se člověku nehýbali moc časy, třeba na 10, na 20 kilometrů. A pak vlastně přišel den, kdy člověk měl hodně natrénováno a zaběh čas, který se zásadně lišil v tom dobrým, oproti tomu, co běhal několik týdnů předtím. Takže to není tak, že by se člověk jako v něčem zlepšoval, ať už to je běh, ať už to je nějak poznávání něčeho, dělání filmů, to je jedno, jak se říká anglicky, you name it. Ale člověk, když věnuje opravdu intenzivní úsilí něčemu, tak pak, nebo aspoň já to tak zažil několikrát, se najednou probudí a probudí se do úplně jiné kvality třeba toho, co dělá, nebo do úplně jiného typu poznání těch problémů, který člověk studuje, nebo zažili jsme to třeba s naším filmem Civilizace taky, kde jsme se dlouho s něčím trápili a najednou jsme věděli, že to je úplně jinak, že to bude takhle, ale ta cesta k tomu je velice dlouhá, takže ten zákon je opět, je to optimistický, je to o trpělivosti, je to o nějaký vytrvalosti, směřování a víře, že to má smysl. Heraklejtův zákon. To, co přivedlo společnost a civilizaci na vrchol, obvykle způsobí i její krizi. Na toto jsem obzvlášť zvědavý, jak to budeš interpretovat v osobním jako fungování člověka v jednotlivce. Strašně jednoduše, protože když to zase aplikuju na osobní život, tak velice krásně za to. Neustále člověk musí hledat nový řešení problémů, který přicházejí. Někdy člověk má pocit, že tak, když si sednu, všechno, co mě obklopovalo za problémy, jsem vyřešil a od zítřka je to very easy všechno. No a ono to tak není, protože přicházejí nový problémy
který člověk musí nějakým způsobem znova řešit. Takže ty řešení, které člověk třeba aplikoval na nějaký dávnější problémy, už nemusí fungovat teď nebo zítra. A ten zákon vlastně říká, že život je o neustálém hledání nových řešení, protože neexistuje jedno řešení, které by bylo univerzálně aplikovatelné na jakýkoliv problém. Takže zase je to optimismus, je to o hledání a je to o víře, že to usilování o řešení problémů má nějaký smysl. Lze to chápat i opačně, že člověk by se neměl jako fixovat k jediné činnosti nebo k jediné aktivitě, protože by to pak stejně způsobilo jeho pád, ale že si má hlídat, aby prostě fungoval na více frontách mentálních, životních i, já nevím, myšlenkových? No já si myslím, že to tak je, že si jednou z těch podstat, která mimochodem je poměrně zásadní pro aplikaci těch 7 zákonů pro firemní řízení, což je něco, na čem pracujeme s Jardou Řasou, majitelem firmy Abra. A to, co řekl, je přesně jedna z těch věcí, na kterých to stavíme. Typicky portfolio firem v krizi, pokud máš jenom jednu věc a přijde krize, tak dost je pravděpodobný, že ta firma je ve větším ohrožení než firma nebo parta lidí, kteří mají víc aktivit a samozřejmě někteří jsou postižený víc, některý míň, ale je to jako sloukou, která má pestlý pokryv různých květenství a když přijde nějaká nemoc nebo výkyv počasí, tak některé kytky to přežijou, některé ne, ale když by tam byl jeden druh kytek, tak ten výkyv vlastně zabije všechny. Čtvrtý zákon, zákon sdílených hodnot a vizí. Každá společnost a civilizace je založena na společně sdílených hodnotách, vizích a implicitním právu. Toto už je poměrně konkrétní ke konkrétnímu životu člověka dnes i kdykoliv jindy. Člověk musí mít přesvědčení, vizi, nějaký systém vnitřních hodnot, s kterýma se mu daří překonávat různý výzvy ve svém životě a myslím si, že my dva to velice dobře známe, jak z vlastních životů, tak vlastně z našeho okolí, na který máme, myslím, velký štěstí, tak vidíme to všude lidi, kteří mají vize, kteří jsou mají vnitřní integritu, tak nakonec všechny ty věci zvládnou mnohem líp, než lidi, kteří tohle třeba nemají v takové míře nebo skoro vůbec. Připadá mi u toho ještě velmi důležité to slovo sdílených. Že tedy člověk je v nějakém společenství, kde si mohu říct, ano, tyto hodnoty vnímáme společně. Tyto hodnoty jsou důležité pro nás všechny. To je strašně důležité jako společenské pojivo. Je to důležité jako pojivo našich mikrosvětů a lidi, kteří tohle mají a dokážou natchnout ostatní, tak jsou velice, velice vzácní. To je jedna věc a zároveň vyhledávání. Takže ano, člověk by měl mít aspiraci mít hodnoty, nalézat je, definovat je, který oslovujou pozitivně i ostatní a dávají jim sílu se vyrovnávat třeba momentálně s nějakýma nepřízněma osudu. Funguje to i opačně, že když v tom společenství se najednou ty společné hodnoty začnou rozpadat, někdo jim přestává věřit, někdo je zneužívá, jiný je dezinterpretuje třeba, takže se začne rozpadat i celá ta společnost? Myslím si, že to tak je. Ta společnost začne mít určitě poměrně významné problémy. Jsou to třeba lidi, kteří něco veřejně kážou a pak se chovají v soukromí nebo v okamžicích, kdy si myslejí, že jsou mimo kamery úplně jinak. Tak to je naprosto zásadní věc pro fungování člověka ve společnosti. Zákon společenské smlouvy. Každá civilizace a společnost potřebuje pro svou stabilní existenci funkční společenskou smlouvu, založenou na vzájemné spolupráci jednotlivých částí společnosti. Na její kvalitu a charakter mají zásadní vliv představitelé tzv. Elit. Dám jednoduchý nedávný příklad, kdy stále žijeme v covidové době, v Německu propuká čtvrtá vlna, alespoň podle Němců, existují
nařízení naší vlády o tom, jak se chovat na vnitřních a vnějších akcích. A není to, je to pár hodin, vlastně někdy nejmenovaný filmový festival na svém otevření měl i několik ministrů a prakticky nikdo ta nařízení vlády neregistroval. Chápu to, všichni toho mají už plný zuby, roušek a všeho ostatního, ale pokud něco nařizuju a zároveň se tím neřídím a koukám na to, toleruju to, tak nemůžu po společnosti chtít, aby šla za tím, co říkám, protože jsem právě v tu chvíli ztratil úplně legitimitu, protože dělám úplně něco jiného, než co oficiálně kážu. Takže z jedné strany to znamená, aby ty elity prostě žily to, co říkají, ideálně asi i hodnotově a vnitřně a nejenom na úrovni pokynů, ale je-li to společenská smlouva, pak je oboustranná, tedy znamená to, abych i já, jako řadový občan, chtěl být tím, kdo naplňuje ta pravidla, která ty elity jako definují. Mně napadá Skandinávie, kde je taková ta angažovanost, občanská loajálnost poměrně vysoko, protože oni důvěřují svému vedení země a směřování té země. Je to takhle obousměrné? No, je to tak, protože když se podíváme třeba na to, jaký země nejlíp zvládaly COVID, tak to jsou země, kde je nejvyspělejší občanská společnost v Evropě, to zdaleka nejlépe zvládly Dánové. Takže přirozeně, když já po lidech chci, aby něco dodržovali, tak musím jít příkladem, jinak nemůžu počítat s tím, že ty lidi mě budou následovat. To je strašně, strašně důležitá věc, především v okamžiku, kdy ta společnost řeší nějakou krizi a nepochybně COVID je něco, co se jako hlubokou krizí dá nazývat. A tady je potřeba, aby ty elity šly primárně příkladem a ne aby lidem ukazovali, že na to, co oficiálně vydávají jako pokyny, takže na to kašlou. Já jsem se u toho začal usmívat, já se omlouvám, ale my to točíme, že teďka v srpnu, dneska je 22. srpna. A já si představuju, jak právě nejpozději od okupace v 68. začalo růst takové to, kdo věří českému vedení, kdo věří těm politikům, kdo věří svému státu, tak je hlupák. Je třeba naopak to jako ohnout s odpuštěním, ojebat jinak, nevěřit nikomu. A že vlastně v zemi, která má takovouhle tradici, to musí být strašně nevděčná práce, pokoušet se být jako fungující elitou. No tak ne, že já bych se považoval za elitu, ale přirozeně ta naše společnost má jeden velký problém. Ta od roku 1918 přišla několikrát o obrovské množství svých elit. Rok 18, 38, 48, 68, 89 nebo 91, chceme-li. Tak se odhaduje, že před rokem 89 odešlo na 300 tisíc lidí a po roce 89 zhruba to též množství, takže při velikosti našeho národa nebo společnosti, což je plus minus 10 milionů lidí, je otázka, kde dostatečné množství těch elit brát, protože prostě prakticky nejsou. Je jich málo. Ještě se u toho chviličku zdržím, že je tu jedna věc, elity, které mají v rukou výkonnou moc, které přímo řídí tu zemi, ale pak jsou tu elity mentální, morální, etické, což jsou představitelé té společnosti, kteří mnohdy nemají v rukou přímou praktickou moc, ale mají obrovský vliv. Jejich stanoviska jsou pro ostatní lidi velmi důležitá, směrodatná a naslouchají jim. A tyto elity mají taky obrovskou roli u té společenské smlouvy, které se týká tento zákon. Je to tak a myslím si, že tady je důležité si uvědomit, že při působení na veřejnost, ať je jakéhokoliv dosahu nebo šíře, tak to primárně není privilegium, že by někdo mohl dávat rozhovor do novin, že by mohl dávat interview třeba pro tebe, ale je to primárně zodpovědnost. Tak když si tohle všichni budou uvědomovat, tak si myslím, že je z velké části vyhráno, protože mít větší slovo, než
třeba většina lidí, není to žádné privilegium, není to výhra, je to spíš opravdu odpovědnost v tom prvním případě. To je výborné, děkuju. To slovo odpovědnost si myslím, tady hraje obrovskou roli a opravdu týká se ta odpovědnost úplně každého, úplně všech, bez ohledu na to, jestli je tím trendsetrem, nebo tím, kdo určuje pravidla, anebo jestli je tím jakože běžným, kdo ty pravidla pak buď dodržuje, nebo porušuje. Ta odpovědnost, to tady hraje asi obrovskou roli. Šestý zákon. Zákon energetické a technologické determinace. Vývoj každé společnosti a civilizace je determinován technologiemi a zdroji energie. Bez objektivně levné energie nemůže společnost a civilizace růst ani udržovat svou komplexitu. No, je to zase zákon, který myslím si, že je dostatečně univerzální. My jsme dělali a běhá to po celé republice velkou výstavu energie a civilizace, kde se snažíme ukázat vlastně stav, mimo jiné stav našeho materiálního zabezpečení, toho, co nás všechno obklopuje, co používáme, stovky plastů, drahý telefony, počítače, přenosová technologie. To všechno vyžaduje vysoké množství energie. Peníze nejsou nic jiného než energie. A pokud nebudeme mít jakoby levnou energii, tak neudržíme ani ten náš stav, který samozřejmě všichni chtějí, ani nemůžeme pomýšlet na další vlastně zvyšování té komplexity, lepší telefony, lepší lety letadlama, kolonizace Marsu a tak dál. Tak to je vlastně zákon, který ukazuje na různých příkladech různých civilizací, jak zásadní je to, aby energie byla dostupná pro jakýkoliv růst. A zároveň to ukazuje, co se stane, když ta energie dojde, tak vlastně nastává skokovité snížení složitosti té společnosti, což často vede právě k tomu kolapsu, že se ten život skokovitě zjednoduší. Není to nic jiného. Kolaps není vymření nebo vybití v těch standardních nebo nejobvyklejších případech. Tak energie je strašně důležitá a je tam ještě jeden aspekt, totiž to, že každá společnost by měla dbát na to, aby měla pod kontrolou v rámci toho, co je možné, své zásadní zdroje energie, aby nebyla vydíratelná, aby se nemohla stát otrokem někoho, kdo tu energii místo ní kontroluje a může rozhodovat o tom, jestli jí ta společnost dostane, nebo když bude takzvaně zlobit, tak ji nedostane. To je strašně důležitá věc a má velký vliv nejen na osudy celých společností, ale i na každého z nás. Ta myšlenka o té energii a bývá taková často zapomenutá, že my jako hledíme kupředu, jak budeme zelení, jak budeme brát energii z větru a podobně, ale už úplně neřešíme tu cestu od toho větrníku, od té větrné elektrárny až po tu zásuvku doma. Já jsem teď nedávno seděl s jedním z velkých představitelů jedné nejmenované petrolejářské firmy a on se tak jako usmál, když jsem mu tak popichoval, jakože jak dlouho si ještě myslí, že budou fungovat. A on mi říkal, elektromobily jsou krásná věc, ale zatím je nikdo neumí napájet pro případ, že by s nimi začala jezdit půlka národa. To, než se vystřídá, bude trvat dlouho. A byl takový jako úplně v klidu. Má úplně, úplně pravdu. Ty počty jsou jednoduchý. Když bychom chtěli veškerý autopark osobních aut vyměnit za elektromobily v případě Česku, tak nám, myslím, budou chybět jenom na ty elektromobily ještě další 4 bloky jaderných elektráren. Jenom na to, aby tady mohla být elektromobilita. Zákony fyziky se dají těžko popřít. Mně se hrozně líbí elektroauta, kdo by nechtěl mít poslední Teslu, ale musí to všechno dávat ekonomický smysl, jinak je to jenom science fiction. Konec konců investice českého uhlobarona do německých uhelných dolů jsou velmi rentabilní a i když na začátku nad tím ledaskdo ohrnoval nos, tak se ukazuje, že z hlediska nejbližších jednotek, ale spíš desítek let, to bylo z toho biznisového úhlu pohledu velmi efektivní rozhodnutí. Ono všem se nám to líbí do té doby, dokud si nemusíme sáhnout na vlastní kvalitu života.
ve chvíli, kdyby elektřina byla dražší, ve chvíli, kdyby byla méně dostupná, tak možná spousta vzletných myšlenek začne ztrácet na síle. Je to tak, všechny myšlenky musí respektovat nějaké zákonitosti a v případě energetiky to je samozřejmě fyzika. Zákon adaptace. O úspěšnosti každé společnosti a civilizace rozhoduje míra jejich schopnosti adaptovat se na proměny přírodního prostředí. Já nevím, jestli to potřebuje nějaký komentář, ale samozřejmě jenom za posledních 12 000 let, což je období holocénu, posledního velkého oteplování na celé planetě, jsme toho svědky, že spousta civilizací zanikla nebo se změnila v důsledku hydrologických nebo teplotních poměrů, vyschla Sahara před 7 000 lety, což způsobilo obrovskou migraci. Dneska vysychá celý Přední východ a severní Afrika, což zase vede k velkým migracím a na to je potřeba se nějakým způsobem adaptovat. To znamená, když někde dochází voda, tak nacházet nové způsoby třeba získávání vody nebo obživy. Když to vůbec nejde, tak samozřejmě ta migrace pak se musí zase vyspělejší svět adaptovat na to, že ta migrace tady je, co s tím dělat, jakým způsobem takzvaně mitigovat, to je krásný vědecký slovo, ale znamená to jednoduše vyrovnat se nebo umenšit dopady těch globálních změn na planetě Zemi. A my žijeme v době, kdy tady ta otázka nebo tento sedmý zákon je velice, velice živý a bude vyžadovat stále větší a větší intelektuální zdroje, aby jsme to nějak zvládli. Takže, protože kdo se neadaptuje, tak ten nepřežije nebo přežije velice špatně. Děkuju moc za tenhle jako exkurs s těmi sedmi zákony. Když se to snažím nějak seskládat jakoby do těch pokynů, jak jsem ti říkal na začátku toho Attenborougha, aby tam bylo něco, znamená to, beru to na přeskáčku, hlásit se ke svému právu vybírat elity a vybírat, komu naslouchám a podle čí pokynů jednám? Vědomí odpovědnosti za to, jak volím, ano. Je to tak. Znamená to žít skromněji, připustit si změnu a přinést i do svého života odpovědnost za to, jak nakládám se zdroji? No určitě jo, jako zbytečný svícení, plýtvání vodou nebo... Fakt i takovéhle jako malé věci? Tak na planetě je téměř 8 miliard lidí, tak je to otázka lidského množství. Takže určitě ano, každá věc, kterou člověk ve svém životě udělá a žijeme jenom jednou, nejde se vrátit v čase, dává smysl a je buď pozitivní nebo negativní, takže rozhodně ano. Nebýt fixován na jednu myšlenku ani na jeden speciální způsob života, jednak proto, abych sám sebe nezničil tím lpěním na té jedné myšlence, ale také, abych byl schopen se adaptovat, změnit svůj život, ano. Reagovat na změny, které budou přicházet, tak jako tak. A být otevřen novým možnostem nebo novým výzvám, je to tak. Protože ten život se neustále mění a právě v tom jeho věčném neustálém proměňování si myslím, že jeho krása, ale i ta vlastně náročnost ho žít dobře. Tím, že změny jsou skokové, tak připustit, že málo kdy poznám, jaká změna přijde, málo kdy ta změna o sobě dá dopředu vědět, jenom to udělá prostě lup. Je to tak a zase je v tom spousta pozitivního, protože člověk nemusí nikdy ztrácet naději, že ty věci se skokově zlepšejí, ale zároveň je to i takový varovný prst, který říká, no ale ono taky, to může ze dne na den všechno skončit. A zažili jsme takový období ve 20. století, v tom dobrým i v tom špatným, 17. listopad 89, v tom špatným třeba začátek první světové války, která zašla z ničeho nic. Jo. Prakticky. Do švestech jsme zpátky, se říkalo, když se ujížděli do války. Do té první to jsou války. Takový příklady, no. Děkuji moc. Poprosím tě o poslední věc. Co máš napsané na tom tričku? We are the knights who say... Co, mohl bys
Husej, ještě trošku, kdybyste to zvěděl. Husejnou? Husejny. To je z to je z jednoho slavného filmu o rytířích Nny. Ať si diváci nebo čtenáři dohledají, kdo to ten film dělal. Výborně. Mirku, mnohokrát ti děkuji, zdravím tebe i tvou rodinu a přeji vše dobré. Petře, nápodobně a dík tady za ten rozhovor. Pěkný den. Čau. Ahoj, ahoj.